A čo ryba? Tak zdravím všechny rybáře, rybářky, velrybáře, harpunáře. Tak jsem přijel s klukem na Berounku. Máme krásně zvedlou řeku. Teče tu a kakao. Ale zkusíme to. Takže jdeme na to. Takovej desetikiláček. Tak snad se to teď rozjede po té povodni, no. Ještě je to vysoký, kalný, ale už se začínají ozývat ryby. Takže zatím paráda. Ahoj! No, ach čije. No, tak jdeme do druhý povodně. A už se to kalí tady všude. Se to kalí, už to hodně teče. Už to fofruje, ale ono tady. Ten proud půjde tady, velký. To potoče 50-60 kubiků za chvíli. Ale tady to bude, tady v tom kebře bude metr hloubky, a který by se natlačí všechny sem a budou tady na okraji toho kalu kolem toho břehu. To už mám na Berounce vyzkoušený. A tak to ještě zkusím, a protože celý den prší a už je to kalný jak bejch, už to teče, už to tam půlce už to nejde udržet. Tak zatím to jdem zkoušet. Tak ahoj. Nevím, jestli se hlásím naposledy, jestli nebude muset v noci utíct, protože už to začíná týct hodně, fakt hodně. Ale nechce se mi, protože Berounka je při vyšším stavu vody vynikající. Chytat při břehu úplně. Ta ryba sjede z toho proudu někde, kde může zastavit, a tam se dají ty ryby chytit, ale to ono furt prší, musím to nahrávat na mobil, protože na kameru už to nejde. Tam jsem je mrzila čočka, už to nebylo pomalu vidět vždycky. Takže ten obraz bude blbej. Ale zatím zkusíme vydržet, ale taky můžeme v noci narychlo odsaď upalovat. Takže zatím je to paráda. Já na ní čekám, 2 roky na ní čekám, a pak ji chytne mladej. Ani neuzvedne. Tak ho pust. A přesahni ho ještě. Ještě ho zvedni jednou a pustíme ho hned. Úplně neporušená ryba, ani jednou chytla, ani jednou. Ani jednou musíme tu nahrávat mobilem, protože to neumím za tmy. Za tmy. Já už začínám brzkou přítvrát. To ani nezvedneš. Paráda. Nejde to zvednout. Tak máme dalšího kapříka. Tak jsem se přiživil na cizí plut. Protože kluk má jeden na kapra, jeden na sumce. A já jsem zatím bez záběru. Ale on 2 záběry a jeden lepší jak druhý.
nic. Ale paráda. Záběru je málo, ale samý hezký ryby. A tady v tom úseku, já to zkusím ukázat. Jo, jestli bude břeh hubu. On je úplně čistý. Úplně čistá. Jako hubu čistou. On měl nějaký poškození na ocasu. Ale jinak. No, to jsou široký ryby tady. Jo. Ale jinak paráda. Takže kluk spí a já jsem se přiživil. Nespím. Nespíš? Tak, lidi mě pořád píšou, na co chytám, jak tady chytám, kde chytám. Takže chytám. Chytám po každý jinde. Já se moc na starý místa nevracím. Já tu řeknu nějak, tak ještě si dá říct, že ještě prozkoumávám. Jo, ale úplná klasika. Jo, prostě v létě pod proudama, kde to teče. Jo, ryba je na kyslíku. V zimě, jak se to ochladí, prostě hlubší, tažný vody. Jo, kde to tolik neteče, kde se ryba může zdržovat. A na co? Tak teď třeba tady klasika, to, co jsem měl minule, vůbec jsem to nezměnil. Jo. To jsou koule na rybí vázy, jo, je tam 20% enzymatických mouček, 40% rybích mouček obyčejných, jako je losos, kryl, tuňák. Jo. Tam mám nějakou takovou směs, která vím, že prostě funguje z těch rybích mouček. Tam jsou 4 ty rybí moučky. A 40% je tam objemoviny. Musí to nějak držet ty koule pohromadě a ona i ta objemovina prostě něco té ryby taky dá. Dřív se chytali ryby jenom na ty objemové suroviny a chytali se ryby. Jo, je tam 150 ml hydrolyzátu, což je docela dost. A jsou ochucený obyčejnou rybářskou esencí. A druhá várka je ochucená esenciálním olejem. Jo, třeba tady zrovna na ten esenciální olej moc chytat nejde. Jo, ten to tak tahne tlouště, že to prostě nejde. Takže většinou chytáme teď na tu obyčejnou esenci. A tady jde opravdu o ten čas strávený u té vody. Jo, protože to je úplný základ. Jo, kdo není u vody, ten rybu nechytí. Samozřejmě, že lidi nemůžou sedět jenom u vody. Že jo. Takže jezdí víkendy. Víkendy nejhorší věc na ryby. Jo, samozřejmě lidi nemají volno, chodí do práce od pondělí do pátku, pak jedou na ryby. Přijedou na revír, na revíru plno. No. S tím prostě nikdo nic neudělá. A prostě když přijedete na rybník, 15 hektarů, teď tam bude sedět 10 paret, 10 vypaků tam bude, to je 10 krmných míst, každý bude sypat, aby chytil. Ta ryba se prostě může na 10 krmných míst jet se nažrat, ta bude prostě celý víkend nažraná. Jo, navíc nasypete tam koule, lidi chytají většinou 20. Jo. To perlíni, plotice, prostě veškerá bílá ryba, malá, ta kulička v té vodě prostě je pro ně nic, jako na rozkutálení, jo. Takže to oni to od toho krmivého místa oni to rozkutálejí. Jo, já jsem onehdá, když si před lety zkoušel vzít 5 vlasec, přivázal jsem ji, dal jsem na ní malinký spláveček, takovou kačenku. Kouli jsem na to jenom přivázal, žádný háček, jenom přivázal a hodil jsem to do vody, tak jsem viděl, jak ta koule po té vodě cestovala. Jo, jak ji strkali ty ryby malý před sebou. A takže navíc mraky šňůr do vody, jo, kapr bezpečně, to vím naprosto přesně, kapr bezpečně rozpozná vlasec, jo. Ten do něj prostě, jen se o něj otře, tak prostě se lekne, vyrazí pryč. Tady to je vidět hlavně na mělkých vodách. Jo, to prostě do toho klepne, vám poskočí z fingera, je vidět vír, jak upale ho tam tať pryč. Jo, takže ty víkendy, to je problematický. Teď na co tady chytám? Návazec. Jeho mám tady.
Chytám, to je klasický ronírik. To je klasický rumunský ronírik. 2,24, háček, šňůrka. Nic víc tam není. Jo. Já si myslím, že nějaký tady ty kraviny, co tam každý dává, tam je vždycky vidím návazce, ono tam je dva obratlíky, tekutý olovo, mraky gumiček, jo, nějaký hrampádí na tom. Jo. Přitom, teď jsem viděl video od Karla Nikla, jo, ten kapr, krásný návazec. Ten to vzal asi 50krát do huby a vypliv. Jo. Takže ten kapr to veme i zkrát do huby a vy to ani nepoznáte. Jo, jestli si někdo myslí, že naváže takový návazec, že kapr připravuje cucné a je tam na první pokus, tak to rozhodně nefunguje. Jo, takže já se s těma návazcema nějak moc nemazlím. Jo. A zatím to nějak tak jde, no. No a to je Amur berounský. Jo. Těch je tady ten neskutečný množství v tom úseku. Jo. Těch tady je prostě ten nevěřitý. A on, když já mu vemu hubu, jo, on zežere úplně. Ten tam hodí ty 2,24 jak malinu. Jo, to je Amur berounský. Amur berounský. Paráda. Tak tady mám jeden zlepšováček pro toho, kdo vždycky vrtá ty pelety tím párátkem. Tak tady to je 28. Tři sekundy, to ne, tak pět. No, se musíme posilnit burgulášem na ty kapry. S retlem. No. Tak uprostřed boušky to vzal takovejhle fešula. Pěknej. Ať nespadne. Tak ho zvedně ještě jednou. Se kouknem. Jo, úplně parádně. A já teď něco ukážu, ty huby tady, jo. To je paráda. Aby se mi nelek. Ale úplně čistý. To nebyl ani jednou chytlej. Úplně čistý. Tak, výprava se nám nachýlila ke konci. A byla taková na jednu stránku dobrá, na ryby. Chytli jsme úplně super ryby. Chytli jsme největší rybu, co jsme kdy na Berounce chytli. Chytli jsme dvě ryby přes 15 kg ještě. Chytli jsme asi 18 kaprů. Takže na ryby to bylo super. Horší to bylo s tou vodou. No. Dvakrát jsme tu měli průtok přes 50 kubíků. Normálně teče těch 8, 10. Jo, takže pětinásobný množství. Celou dobu máme kakao. Jo, to teče kakao prostě celou dobu. Jo, vodáci ubyli. Už je konec prázdnin. Takže vodáků je míň. A takže za mě jako dobrý. Za mě dobrý, kluk to měl trošku obtížnější. Ale zase měl víc záběrů než já. Jamendo.com